Ahoj, já vás vítám u 8. dílu ze hry The Legend of Zelda Breath of the Wild. No a minule jsme si už kompletně opravili náš šíkach Slate, díky kterému máme momentálně kameru. No a aktuálně se máme vrátit zpátky do Kakariko Village, kde si máme promluvit s Impou a ta nám řekne, co dál. Samozřejmě celou tu štreku nemusíme jít zpátky pěšky nebo na koni, ale díky tomu, že jsme si tady nad Kakariko Village vlastně splnili tuhle tu šrajnu, tak se tam můžeme takhle jednoduše přenést. Což nám ulehčí prostě spoustu času, kdybychom měli ze všech míst běhat nebo jezdit na koni tam a zpátky, no tak by to bylo docela na dlouho. Ale právě díky tomu, že si takhle buď objevíme nějaké věže, nebo splníme šrajny, tak se nemusíme žádným extra dlouhým cestováním zdržovat a můžeme si to takhle velmi jednoduše ulehčit a urychlit. Uvidíme teda, co nám poví Impa. Tak slyšela, že nám Purach dala co proto, ale že vypadáme ještě OK, takže dobrý. Takže každopádně k věci. Tohle je bez pochyby kamera, kterou princezna Zelda používala před 100 lety. Tím pádem všechny ty fotky, které jsou v tomhletom albumu, musela fotit ona. A je dost možné, že pokud navštívíme ty místa, které jsou tady vyfocené, můžou se nám vrátit naše ztracené vzpomínky. A máme se za ní vrátit poté, co objevíme aspoň jednu z těchto lokací. Poté nám chce něco dát. Tak jo, když se podíváme do albumu, tak tady vidíme nějakých 12 fotek, nějakých míst. Plus teda tu jednu fotku Purach, co jsme vyfotili my. Ale těchto 12 fotek vyfotila princezna Zelda a je dost možné, že jsme na tom místě byli právě v tu chvíli s ní, když to fotila. Když se na to tak rychle zběžně podívám, tak třeba hned tady ta druhá fotka, tak tady ty dvě skály, které vlastně jsou blízko u sebe a je tam taková jakoby trhlina, skrz tuhle tu trhlinu jsme šli a dorazili jsme do stáje, tudíž někde kousek od té trhliny se nachází takovéhle jezírko, to bychom mohli najít. Dále tady ten malíř má u sebe vykřičníček. Pustil se do většího výzkumu na to, aby našel tu kouzelnou fontánu a prý má nějaké vodítko. Každopádně i když ví, kde by se mohla nacházet, tak je velmi těžké se tam dostat a neví, jestli to dokáže. Ale stačilo by mu, i kdyby viděl jenom fotku. No tak tomu můžeme pomoct. Sice nám nemůže říct přesnou lokaci té kouzelné fontány, naštěstí my už jsme ji teda objevili. Říká teda, že má nějaké nápady, kde by to mohlo být. Jestli se k němu teda nechceme přidat, a máme jít teda za ním. V tuhle tu chvíli jsme trošku předběhli ten úkol, protože my už jsme tu kouzelnou fontánu s tou vílou našli. Že o to jednodušší to teď budeme mít. Dědula už nemůže. Stavej. Je tak unavený. Zdolat takové kopce už není jednoduché pro takového dědulu, jako je on. A omlouvá se, ale prý už nemůže jít dál. No a ta kouzelná fontána by měla být teda tímhle směrem. A je kompletně bez dechu a vždycky se to stane tady na tomhletom místě. Radši by si měl odpočinout a my máme jít sami. A hlavně to nesmíme zapomenout vyfotit. No, naštěstí je to tady hned za rohem a my už jsme si to stihli objevit. A teď to stačí už jenom vyfotit. Zaběhneme za ním a ukážeme mu tu fotku. Doufá, že jednou tu kouzelnou fontánu uvidí. My jsme ji našli. Ano, je to tak. A jestli jsme nezapomněli ji vyfotit? Nezapomněli. Tady je. Tohle, že je ta kouzelná fontána? Je to tak?
Je sice opravdu krásná, ale doufal, že bude víc jako posvátná a elegantní. A je překvapený, že jsme ji našli. Chce nám za odměnu něco dát, ale neví, zda u sebe něco dobrého má. Ptá se, jestli je tady nějaké místo, které hledáme, že procestoval celý Hyrule, takže by nám měl být schopný pomoct. Takže mu ukážeme naše album a on nám snad pomůže objevit nějaké místo. Obrovská brána, za kterou je Sněžná hora, a poznává to místo. Na východ od téhle vesnice je obrovská hora, která je nazývána Hora Lanairu. A uvnitř této hory, na západ od Naedra Snowfield, leží tahle brána. Je si tím téměř jistý. Je teda rád, že nám mohl pomoct. A my teda víme o dvou lokacích, kde by se nám mohly vrátit vzpomínky. Tohle bychom snad mohli najít sami. A od téhle té bráně jsme se teda teď dozvěděli tady od Pikanga. Říkal, že na východ od téhle vesnice leží Mount Lanairu, což je zde. Tudíž když se vydáme touhle cestou, tady přes tuhle tu vodní základnu, tak cestou bychom měli narazit na tu bránu. Tady si to teda takhle červeně označím, ať víme kudy. Koně jsem bohužel nechal v Hateno Village, ale stejně tady asi budeme probíhat skrz les. No a vyrážíme teda za tmy, což taky není úplně ideální. Možná jsem se mohl vyspat v té vesnici, ale tak aspoň to bude o to větší dobrodružství. Vylezl jsem tady teda na vrcholek takového kopce, ať se můžeme porozhlédnout. Vidíme tady toho plno okolo, plno věží, nějaké šrajny, tamhle sopka. Nás ale zajímá tady ta hora, což je ta Hora Lanairu. Tak zkusíme teda se skočit tady dolů, kde máme ten červený waypoint. Tady dokonce něco svítí. Nějaký cestovatel. Tak snad bude v pohodě, když tak ho vyklepeme, no. Přibližně před rokem šel po téhle cestě v noci, když najednou viděl na obloze světlo. Když si na to konečně jeho oči zvykli, tak viděl nějaký blízkající se objekt letět na obloze a nemohl od toho odtrhnout oči. Další věc, co si pamatuje, jak se nořil do světla a vzbudil se pokrytý potem ve své posteli. Prý, co si o tom myslíme? Zní to jako sen, no? Nejprve si taktéž myslel, že to byl pouze zlý sen, ale ta postel, ve které se probudil, nebyla jeho postel. Byla to postel plná tekutiny v prázdné místnosti a když se podíval do rohu, byla tam divně zářící věc. Poté se té věci dotkl, tak ho najednou pohltil známý pocit a najednou byl zde. Co si o tom myslíme? Jestli nám ten příběh zní povědomě, Hyliánský šampióne. Náš příběh končí zde. Jsem přesně věděl, že to je tady nějaký tenhle ten týpek z Yiga klanu. Pojď sem. Tam zničil meč kruci. Vezmeme si palicu na něho. Tyjo, ale ta palice už není tak silná. Opět banány, rupees. Vezmeme si ten jeho srp. Tyjo, tak já už jsem konečně myslel, že týpek, cestovatel nám řekne nějaký úplně zajímavý příběh a on nám převyprávěl to, co se stalo nám. Tak jo, tady je kamenná brána, ale to není úplně ta stejná. Tam byl přímo pohled na tu horu, takže budeme to asi muset nějak projít a dostat se na druhou stranu. Každopádně je fakt, že mi vůbec nedošlo, že týpek mluví o nás ve chvíli, kdy vyprávěl ten příběh. Ale tamhle už máme spící příšery. Je sice pravda, že když jsme vyrazili v noci, tak se můžou nějaké příšery objevovat. Především ti kostlivci ze země, ale naopak tady ty příšery budou spát. Jo, přemýšlím, jestli na to vylezu.
protože bych je rád odbombardoval z vrchu jednoduše bombama. Nevypadá to, že by tihleti měli luka šípy, takže by na nás neměli nějak dostřelit. A navíc se chci podívat, jestli tady náhodou není nějaká truhla. Ty jo, ale snad to zvládneme tam vylézt. Hop. No bylo to těsné. Tak jo, tady žádná truhla není. Ale my je teď máme úplně jako na dlani. A takhle to tam můžeme házet. Týpek neumí plavat, takže když ho odstřelíme do vody, tak je hned po něm. A tenhle vůbec neví, co se děje. No, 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 no. Hop. Hej, jednoduché. Krása. Takže ideálně je odstřelit do vody. Oni se totiž hned utopí. Úplně jsem tam nechtěl nechávat ty věci, co z nich padají. A takhle jednoduše si tam můžeme doskákat, aniž by nám došla stamina. Tak jo, a co se týče... No teď jsem si do toho kopl, ale toto bychom měli rozbít. Taky přes ty bomby. Tady v tom byl krab, tamhle vidím dokonce i nějaké rupíz. A tady dokonce nějaká rybička. Rupízky si vezmeme, no a můžeme pokračovat dál. Asi by bylo zase dobré to nějak vyřešit z vrchu. Ale úplně se mi nechce lozit na každý tady ten sloup, navíc tamhle ten potvorák je vzhůru. Když si rychle doběhneme sem a hodíme mu to tam takhle. No pojď sem. Otoč se. Hop. Ještě jsme mu odstřelili k sobě tu zbraň. To jsem udělal velmi chytře. To jsem udělal ještě víc chytřeji. Tak ho prostě vyklepu. On nemá zbraň, takže jsme v pohodě. On stojí nahoře ten blbeček. Pojď dolů. Truhlu tu máme. V té by mohlo být něco dobrého. Elektrické šípy 10x. Takže když to budeme střílet na někoho v té vodě, mělo by mu to slušně naházet. A je tady šrajna někde. Tak tady máme lodičku, ale nemáme... Nemáme žádný koroklív, což je škoda. Takže tu lodičku asi úplně nevyužijem. Jo, a tady jsou ti slizáci. Čumí na nás. No tak pojďte. Kokos, ale oni jsou nějací úplně najetí. Pojď sem. Ty jo, ale mají docela dost životu. To úplně nechci klepat tou sekírkou. No, vezmi si tu jejich spíru. Já nemám místo. No pojď. Ježíš. Tohle to chci. No, tímhle tím je úplně vyklepu. Dobrou dostal. Ty jo, je dohodím tam nějak? Dobře, já. Critical hit. No, pojď. Čekám na tebe, hochu. A teď, když ho trefím, tak critical hit? Ne, ale vezmu mu jeho zbraň. Pojď. Dobrý. Nakonec se teda s nima nějak fightit dá. Já, ale oni jsou úplně nějací najetí, ne? Čekaj, však mám bombu. Pojď. No, ale tam to neházej. Oni plivou. Oni plivou, hochu. Co děláš jako? Jakou budeš plivat ty? Tu máš jednu. Tu máš druhou. Mně se zničil luk. Máme tady ještě tenhle ten luk naštěstí. Ty jo, nebojuje se s nima úplně jednoduše. No tady je to na nějaký parkour. Tyjo, tady pod vodou je takový oranžový svit.
by tam byla nějaká šrajna, ale úplně bych tam nechtěl plavat. Tady jak furt skáčou ty ryby. Nebo žaby. Pojď, tuhle tu si chytnem. Pojď sem. Tireless frog, výborně. Máme žabí kuka. Co to je? Kokozochu, já jsem se tak lekl. Ještě mě poplivej ty. Pojď. Hochu, tak to ale ne. On byl úplně nějak skamenělý nebo něco. Aspoň truhlička. Ohnivé šípy, to asi na ně úplně fungovat nebude, když jsou nějací vodní tíhletí týpci. No a ono prší, což není úplně super. Takže nám to bude klouzat ve chvíli, kdy tam zkusíme vylézt tady na ty zdi. No přesně takhle, jak jsem teď sklouzl. No zkusím to nějak prolézt. Takhle budeme vždycky sklouzávat. To nám bude ubírat tu staminu o dost víc. Tady jsem se naštěstí nějak dostal. No a tady to sílí ten signál na tu šrajnu. Tady je dokonce nějaká jeskyně. Co, bude tady někdo? Jo, tady je šrajna. Jo, ona takhle to, ona takhle prosvítá. Což je teda divný, nechápu, proč teda svítí jako ze zdola. No nakonec jich tady bylo teda požehnaně. No a určitě se vydáme do šrajny. Tak jo, tady to opět vypadá na nějakou logickou hádanku. Tady uprostřed máme nějakou platformu, na kterou máme něco dopravit. Tamhle nám to jezdí nahoru a dolů s truhlou. Tady vidím druhou truhlu. A tady je ještě truhla dokonce vevnitř. Tak jo, tuhle tu si teda můžeme takhle jednoduše přitáhnout. Vevnitř máme co? Opál. Tady můžeme normálně naskočit a vzít si to takhle. Tady máme ember. A kam nás to vyveze? Nic moc jako vysoko. Tady ten kvádr, ten můžeme taky zmagnetizovat. Tamhle na tu truhlu dosáhneme. Když ji položíme na tohleto, to se asi jako nic moc nestane. Ale minimálně si ji můžeme otevřít. Uuu, Zora Sword. Krásný meč a dokonce má i nějaký damage, tyjo. Tak to si beru. Ten šutr vrchem nějak nevyzvednem. No a počítám, že si ho máme nějak vytáhnout a dát sem. Pak se na něho postavit a jak vyjedem, tak už doskočíme na vršek a normálně vylezeme ven. Ale toto my musíme dát nějak dolů. No jelikož na tohle to nemůžeme nic dát a ani nefunguje, když do toho flákneme párkrát, tak buď můžeme ty truhly si vyskládat sem, že to jako nějak zatížíme, že nic jiného tu není. Tam je ještě jedna. A nebo teda ještě druhá varianta, že si je všechny přesuneme tady a zkusíme přelézt nějak přes ně, no, tak uvidíme. Jo, dobrý. Teď si ale můžeme vytáhnout tohle. Pojď. Si plasneme sem, na to už vylézt. No to nemůžeme vylézt. Jo, proto je tady asi ta meziplatforma, že? Teď na to můžeme skočit. A teď už tady snad vylezem. Dobrý. OK, tohle už bylo složitější, ale podle mě, kdybychom si ty čestky i šikovně naskládali sem, tak bychom přesně taky mohli vylézt, takže takové dvojité řešení, ale splněno máme. To bychom měli. Můžeme se tady teda i když tak teleportovat.
Tady v tom vodopádu asi nic moc nebude a já bych to teda úplně neriskoval tím, že bych ho proskočil, sice by to bylo cool proletět se skrz vodopád, ale podle mě bychom se pak úplně vyšťavili na stamině. Tamhle je další slizoun. Jo, a on se takhle maskuje. Tyjo, tak na to si musím dávat bacha. Když jako poznat to jde. Ale tady ten jeden mě fakt jako vylekal. Já bych ho úplně obešel a šel bych prostě tama, po cestě, jakože kudy jsme přišli. Tady je teda šutr. To vypadá na koroka, ne? No jo, si piš. Ten je nějaký jinačí, tyjo. Ostatní byli takový dožluta, tenhle ten je takový šedivý, ne? Prostě klasický šutr, který je tak záhadně daný doprostřed takového kulatého ornamentu, tak to nic jinačího než korok být nemůže. Když se tady vrátíme na tu cestu, tak s tamhletím týpkem asi vůbec nebudeme muset fajtit. Ale tyjo, tady je jakási hlídka. No oni nás vidí, ale... Vezmu si tady nějakou zbraň a zkusíme vystřílet lukem. Já je těsně vedle. Ne, trup! Ticho buď! A je. Co to je toto? To je nějaký obrovský hovat. Zdrhej! Ochu, tak to ne, ale. Ježiš, tady tenhle ten modrák. No, tam ty zdrhej a ty tady zůstaň. To je ještě nějaký větší týpek než tady tenhle ten, ne? Teď nám dává úplně klepec. Dobré. Doplnil jsem srdíčka a jdeme na něj. Kurňa, ale to je nějaký úplný hovat. On usnul? On tam tak jako číhá. Když si tady toto nenápadně vezmem. Nějaký docela v pohodě luk. Hodíme mu tam bombu. Škoda, že nespadl do té vody. No, padej. Výborně. Tak co, měli tady něco nahoře? Luky, šípy. Ten si vezmem. Tamhle ten slizák nás nezajímá, já prostě půjdu normálně dál. Tyjo, tamhle už to vypadá na tu bránu, ale s tím pohledem na tu horu. Tady je nějaký obr týpek. Tyjo, ty už jsme potkali, ale tenhle ten má jinou barvu, ne? Jako mohl bych ho vyklepat přes bomby, přes vršek, no. To není úplně ten oranžový, podle mě je takový víc do hněda. Tenhle ten bude mít asi víc životů. Jako nechci tady úplně teď dostat přes držku. No ta bomba mu nic nedává skoro. Toho takhle vyhážu radši. No tak to nic. To udělám takhle. A nebo lukem, možná by to bylo lepší. Když dostane takhle do čuně. Jo, dává to docela slušně. Ježiš, otoď se. Haló, tady jsem. Tak, krása. Jako s ním, kdybychom šli na ferovku 1v1, no tak jsme někde tamhle úplně odstřelení pryč. No tak snad už jsme tady teda. Ještě nějaká potvora někde? Lanairu Road Eastgate. No a tady nám takhle září ze země. A to budou podle mě ty vzpomínky. Teď je sice větší tma, ale jsme na správném místě.
A Link si vzpomněl. Well, don't keep us in suspense. How'd everything go up there on the mountain? So you didn't feel anything? No power at all? I'm sorry, no. Then let's move on. You've done all you could. Feeling sorry for yourself won't be of any help. After all, it's not like your last shot was up there on Mount Lineru. Anything could finally spark the power to seal Ganon away. We just have to keep looking for that thing. That's kind of you. Thank you. If I may, I thought you... Well, I'm not sure how to put this into words. I'm actually quite embarrassed to say it. But I was thinking about what I do when I'm healing. You know, what usually goes through my mind. It helps when I think... when I think about... Stop wasting time. We're gonna need everything we got to take that thing down. Now, champions, to your divine beasts, show that swirling swine who's boss. Link will need to meet Ganon head on when we attack. This needs to be a unified assault. Little guy, you get to Hyrule Castle. You can count on us for support, but it's up to you to pound Ganon into oblivion. Come, we should go. We need to get you someplace safe. No. I'm not a child anymore. I may not be much use on the battlefield. But there must... there must be something I can do to help. No a viděli jsme teda záblesk myšlenek. Zelda šla na horu Lanayru z nějakého důvodu, co se asi nepovedlo, a pak jsme viděli, jak se Calamity Ganon vzbudil a vlastně zaútočil na Hyrule hrad. Následně jsme plánovali, jak zaútočíme my a naši spolubojovníci na něj. Tady máme lišku. Sbíráme si papričky. Tamhle něco je. To se mi moc nelíbí, jako. Hochu, tak to nic, ale... No tak to vůbec. To jdu někam výš, jako. Můžeme ho zkusit jako vysekat opět přes bombičky až přes šípy, ne? Ne! Tady stůj. Tady jsme možná v bezpečí. Když si to takhle vyfotíme, tak to je Linel. A tady úplně v bezpečí nebudem. Ochu, backflipem jsme to úplně uhnuli. A týpek má šípy, ale. Co to je? No, tak to jdu pryč, ochu, s tím jako tady nebudu teď jako zápasit. No zdrhej, ale. Co to je? Jak to sem dostřelí, jako? Fuj, vůbec, už tady nebudu.
Je dost možné, že tam brání nějaký průchod nebo nějakou cestu k něčemu. Ale Impa říkala, že jakmile navštívíme aspoň jedno to místo, které je v tom albumu, že se za ní máme zastavit. Co nám řekne? Teď, když jsme viděli některé z princezněných vzpomínek, měli bychom si začít vzpomínat na určité věci. Něco nám teď předá, aby na to nezapomněla. Vesta šampionů, to je stejná vesta, co jsme měli v té vzpomínce. Tohle je naše a ona to udržovala v bezpečí na žádost princezny. Tohle oblečení bylo speciálně vyrobené pro nás, když jsme se stali šampionem. Máme si na to dávat pozor. Tak jo, vesta šampionů, stylovka. No a určitě ji teď začneme nosit. Ok, takže když trefíme tady toho zajíce, tak z něho padají rupísty, jo. Jsem ho trefil úplně naslepo, jsem ho viděl přede mnou a tady je další. Ten mi zdrhl, ale. No a došel jsem tady k té kouzelné fontáně, ve které je tahle ta víla a zajímalo mě, jestli jde vylepšit ta tunika a jde z 5 na 8 a potřebujeme k tomu 3x tu kytku, co roste tady okolo a přesně 3x ji máme, takže si hned tuhle tu tuniku vylepšíme. Tak jo, máme teď o dost lepší armor. Hned bych si tady znovu ty kytky natrhal. Když jsme měli přesně 3 a všechny 3 jsme teď vyházeli, tak ať máme aspoň zase nějaké zpátky. A tady vidím, že by se tady mohl schovávat korok. Tudy jsme asi měli jít jako přímo k té bráně, ale já jsem to vzal přes ty kopce, protože jsem se chtěl podívat na vršek. A pořádně se rozhlédnout. No a tady teda tohle můžeme vzít. A dát to sem. Ať oba dva ty obrazce vypadají stejně. Šup. A našli jsme dalšího koroka. To už máme 5 korokseedů. Měli bychom zkusit najít ten korok forest, kde je ten hestu, a opět si rozšířit inventář. Třeba už na luky nebo na štíty. Tak jo, já se tady s váma rozloučím s pohledem na Hateno Village, kde příště zkusíme splnit nějaké ty sidequesty, popřípadě vyrazit tamhle do hor a zkusit najít tu šrajnu, co nám říkala ta paní, s tou hádankou s těma 3 stromama. Dneska jsme objevili první místo, kde se nám vrátila část našich vzpomínek a dalších 11 jich zbývá a je toho před náma ještě opravdu hodně. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, zanechte nějaký komentář a budu velmi rád, když se přihlásíte i k odběru. Zatím se mějte a čau.